Krásný dobrý den, naši milí studenti. Moje jméno je Dominika Pašková a jsem jednatelkou Perfect World, jazykovky se srdcem. Připravila jsem pro vás další krátký anglický videotip, tentokrát na téma anglické slovo first, tak, jak ho možná neznáte. Zajisté víte, že slovíčko first znamená první. Ukážeme si jej nejdříve v několika vazbách tak, jak ho znáte. Jak je vám známé, jak vám není cizí. Pojďme na to. She's the first woman I know who is interested in boxing. Ona je první žena, kterou znám, která se zajímá o box. Všimněme si toho, že first je typická řadová číslovka, znamená tedy první a zpravidla se před ním v angličtině používá určitý člen, tedy the first woman, první žena. Pojďme na další použití slovíčka first, které je v druhé větě. At first, take off your coats. Nejdřív si sundejte kabáty. Vazba at first je také poměrně známá a znamená nejdříve, nejprve. Používá se zpravidla na začátku či případně i na konci věty. Pojďme se podívat na další možnou vazbu. I can't remember where I saw him for the first time. Nedokážu si vzpomenout, kde jsem ho viděla poprvé. For the first time je vazba, která je velice užitečná, znamená totiž poprvé a je to opak k naposled, což je for the last time. Takže i tuto vazbu byste určitě znát měli a pravděpodobně ji znáte. Pojďme na poslední možnost. It was love at first sight. Byla to láska na první pohled. Na první pohled je v angličtině zajímavá vazba, která nepoužívá žádný člen. Není tam at the first sight, přestože sight je podstatné jméno jednotného čísla a člen by vyžadovat mělo, tak v této vazbě člen není. Takže na první pohled at first sight. Všechny tyto vazby a možnosti použití slovíčka first jsou jenom ukázky toho, co pravděpodobně znáte. Samozřejmě, že se slovo first váže i v dalších možných jiných frázích, ale proto tady dneska nejsme. My jsme tady proto, abychom si slovíčko first ukázali tak, jak jej možná neznáte a z mé vlastní zkušenosti, jak studenty umí velmi často a dost hluboce mást. Je to situace, kdy se před slovem first, nikoli za ním, ale před ním, vyskytuje nějaké podstatné jméno, velmi často buď nepočitatelné, anebo množné. Pokud se toto stane, má slovo first úplně jiný význam než první. Respektive ne tak jiný, ale jiný v překladu. Pojďme se podívat na první příkladovou větu, která zní ladies first. Je možné, že jste tuto větu někdy viděli ve filmu nebo slyšeli třeba i na vlastní uši. Pokud nějaký muž vpouštěl dámu, aby vešla dveřmi jako první. Jelikož ladies first znamená ženy nebo dámy mají přednost. Pokud slovíčko first používáme za podstatným jménem, takovýmto způsobem, znamená, že ta věc nebo člověk, který se nachází před tím slovem, má přednost a měl by přijít nebo být jako první. Pojďme se podívat na další větu. Well, I do have a lot of work, but you know, children first. Jako jo, mám hodně práce, ale víš co, děti mají přednost. Jo, je to téma mého života, kterému se chci věnovat. Children first. Děti mají přednost. Další možnost. Safety first, baby. Fasten your seat belt. Zlatíčko, bezpečí je na prvním místě, takže si prosím tě zapni pás. Sedíme v autě a já říkám safety first. Bezpečnost má přednost. Bezpečnost na prvním místě. Pojďme si ukázat ještě několik dalších příkladů, velice krátkých. A na těchto vám chci demonstrovat nebo předvést především to, že před slovíčko first můžete skutečně klást opravdu cokoliv. Není to jenom o vazbách. Když se ještě vrátím zpátky, tak ladies first a safety first jsou určitě vazby. A jsou to věci, které v angličtině můžete vidět velmi často. Ale pokud přeskočím sem, tak vidíte, že na to místo před to first můžete skutečně dát cokoliv. Jelikož pro vás může mít přednost jakákoliv věc. Například horses first. Koně mají přednost. Jo, takže třeba někdo říká, no tak se nejdřív nasundej. A vy říkáte, ne, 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 horses first. Koně mají přednost, já jdu nejdřív obsloužit je. Nebo you first, ty první. Vem si první. Může to být třeba, když
jste někde u nějakého bufetového stolu a chcete si něco vzít a tam se s někým srazíte těma rukama, určitě to znáte, a chcete říct, ne, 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 dobrý, já si počkám, vem si první, you first, máš přednost. Nebo first things first. Tato věta znamená nejdříve důležité věci. Toto je vazba. First things first. Znamená, že doslova první věci první, což znamená, že nejdříve probereme to důležité a pak se budeme věnovat nějakému small talku a můžeme se bavit dál. Takže first things first můžete říct, když chcete nejdříve probrat to důležité. Obecně tedy rozhodně platí, že pojďme si ještě shrnout možná i ty vazby, které jsme si ukazovali úplně na začátku, které pravděpodobně znáte, a pak se vrátíme k tomu novému. Takže first obecně znamená první. Ukázali jsme si, že the first je první něco nebo někdo. For the first time je poprvé. At first je nejdříve. A at first sight je na první pohled. A teďko to nové, nebo možná ne tak obvyklé pro nás. A to je, pokud se před slovíčkem first, jak můžeme vidět úplně dole černě napsáno, vyskytuje nějaké slovo, nějaké podstatné jméno, které je většinou množné nebo nepočitatelné, to bychom tak mohli říct, že je takové pravidlo. Například worries first. Tato věta, nebo toto vazba, by znamenala starosti mají přednost. Což je možná hloupost, ale aspoň vidíte, že tam opravdu můžeme dát úplně všechno. Nebo positive news first. Nejdříve pozitivní zprávy. Nebo nějaké kladné novinky. Takže pokud cokoliv dáte před podstatné, respektive před slovo first, jakož to jakékoliv podstatné jméno, znamená to, že tato věc má přednost. Worries first, starosti mají přednost, positive news first, pozitivní zprávy mají přednost. Já vám moc děkuji za pozornost, byli jste skvělí, pokud jste vydrželi až sem, a doufám, že vám toto video pomohlo. Pokud se vám naše videa líbí a dávají vám smysl, tak prosím, olajkněte je, dejte jim palec nahoru, určitě nezapomeňte odebírat náš kanál a budeme samozřejmě rádi za jakékoliv sdílení, protože když se náš obsah dostane dál, bude to znamenat, že více lidí bude umět anglicky a jiným jazykem smysluplně a dohloubky. Mějte se krásně a já se na vás budu moc těšit u svého nebo našeho dalšího videotypu. Na viděnou.